Tady to je jedno. To tam dáme, tohle? Jo. Ok, čiže děláme, já jsem tady všechny nás a jsem tu Mikey, to. Hola, amigos. A my jsme z Gamekeepers, to je třeba. Vítáme u dalšího random vlogu. A právě jsme v kárce, ať to spadlo, to takže super. Hej, my máme oba bílý trička. Tak to nespadne už. Právě jsme na Andělu kárcečku. Počkej, to se budeme házet tam, ale. To. A mám, protože jsme si kyblí klasik. Ano. A jsou tam asi dvě hranolky, pak nějaký palivý masa, palivý masa, nějaký masa. Prostě nějaký křidílka nebo co a všechno možný, prostě různý masa tady. Zase to. Tak si můžete prohlídnout na svůj strop. Ne, kámo, to mám dát. Ono se tady blbě položí, protože to, no, nebo to drž, no, tady jako možný. Tady tohle je úplně nejlepší. No, to je taky. Což je nejlepší? Tohle to maso. Nevím, jak se to jmenuje. Nějaký. Taky dobrý. Tak se to trošku utrhlo. Ne, to já jsem tutr. Teď no, to je to úplně post. Jo. Kámo, asi budeš mít prvý masný mobil. No. Aula. Aula. Jinak právě jsme na Andělu a jedeme sem za chvilku, tomu. Za chvilku se jedem, si jeden ček nás jede koupit pár věcí. Aha. A no to uvidíte unboxing buď zítra nebo dneska. Dneska bych chtěl s tím. Nevím, dneska je pondělí prostě. Dneska je pondělí prostě, měl právě, nevím. Měl by to být ten den. Ne, 15. Jo. 15. je, 15. Já už se vůbec nevyznám v těch datumech teďkom. Tak ne. Já ale jsem byl na Týšu, mám jedna teďkom, tak... Bejča. Jsem úplně ztratil pojem o čase. Normálně to hlídám, že jo? Protože... Já normálně ztratil jsem čas, pojem o čase, normálně. Normálně to všechno hlídám, ale... nebo jako... Tím, jak natáčím, tak zjistím, jako by co je za den a všechno možný. A tím, jak to i uploaduju, ale kámo. Tím, jak jsem to měl uploadovat všechno, tak jako do zásoby, tak tím pádem jsem. Já nevím, jestli to tam vidíte. Aaaa, to je úplně páda, kámo. Tím, jak jsem byl teď na Šumavě, tak já jsem to všechno uploadoval. Tak... Je to tam trošku? No, já vím. Tím, jak jsem byl na Šumavě a měl jsem všechno uploadovat, tak jsem ztratil pojem o čase úplně. To pálí, skurveně. To bude blbý. Dneska bych na ty věci měl natočit unboxing, který za chvilku půjde mi zvednout. A uploady by to by mělo být určitě dneska nebo zítra. To dobrý, ty kajte se byly čistý, ty vole. No a když tak počká. Když tak se utřel ruce. Když tak děkuji vám za úplně úžasné ohlasy na jeden z mých let's playů na Akinátora. Jo, to tady chci ukázal. Kdo neviděl? Tak se koukněte, je to úplně kreten. A když tak ještě mi napište i po tento randovok, jaký byste chtěli ještě další postavy, který bych tam dával. Plánuji určitě na to natočit ještě pár dílů několik. To jenom kůže, kámo. Po milu kůži, kámo. To je libový. Prosím, no. To těstíčka je úplně úžasný. Takže prostě kdo by chtěl, abych natočil ještě pár dílů, tak mi napište nějaký postavy. Do každého dílu dám tak 4 postavy max. Možná spíš 3, aby to nebylo tak dlouhý. No, to má tak 25 minut, což je jako rád, ale... Jak? No prostě tak 3 postavy mi napište, nebo prostě napište mi do komentářů, jaké postavy byste chtěli. Jak pod tento random log, tak i pod ten Akinátor, a když tak to najdete na našem kanálu. Jinak. Co se no? Teď mi to vypadlo. Co jsem tak chtěl říct? Jo. Já jsem teď upravoval hodně vlogy v přírodě. A už mi z toho jebe. Už mi z toho jebe, opravdu. Protože já jsem včera celý den skoro to upravoval. Pak jsem si akorát kvečer zahrál chvíli GTAčko, protože už jsem to fakt... Už mu jeblo. Už mu jeblo, protože... Už jsem to nemohl vydržet, protože ono, když člověk v kuse strašně dlouho, nebo prostě celý den upravuje videa. Tak mu stojí. Krása. Znám to. Navíc ono, asi tak pátek, myslím, že bylo v přírodě. Teď jsem upravoval na poslední pátek vlog v přírodě. A tam je vážně asi 350 videí, které jsem do toho natočil. Tak to tak dohromady. To jsou prostě různý záběry, které budou sestříhaný. Jako všechny věci vlastně, co jsem za 14 dní, kde jsem byl a tak, takže
Takže hlavně z Passau, z německého města Passau, ty krása. Tam je tolik záběrů, že to snad není možný. Já to budu se nějak sestříhat, ještě hudbu musím k tomu najít a všechno, takže vůbec nevím, kdy to bude na YouTube. Nemám kdy. Každopádně ale už mám... už bych to možná tady ukončil, protože jako jenom o hlas. A no, my už půjdeme pro ty věci. Ale ještě to dořeknu. Ještě to dojeme tak po videch. Druhý vlog v přírodě a třetí a čtvrtý jsem už upravil. Druhý a třetí už jsou já plnu tě dneska a plnu čtvrtý. Původně jsem plánoval zítra a plnu pátý, ale nestihnu to a v žádném případě určitě upravit. Protože pár věcí k tomu jsem ještě nahrál. To začínáme k rýmu, jak je to roky. To ani nepálně, spíš je to roky. Protože jak je rozdíl mezi tím, jestli to je horký, nebo jestli to pálí? Je to horký, jakoby, když se zrovna vydáš ho z trouby, tak jakoby teplý, horký, chápeš? A když to pálí, tak je to jako pálivá, jako třeba omáčka, čili jo, tak. Takže my se s námi sloučíme. Počkej, ale někdy se řekne, že to pálí, i když to je horký. No to říká jenom kratáně. Já řekl jsi to před chvíli. Jo, kámo, tam asi si jako... To pálí. Ne, já jsem říkal, že to je horký, ale ne, že to pálí, že to je horký. A předtím ještě, před natáčením. Myslím, že. Nebo ne, to je jedno. Tak já jsem kde to je jedno. Tak si tujíme zdravě. Akorát jsme si nekoupili. Protože ty kretény k tomu to nedávají. Přesně. Člověk si zaplatí nevím kolika. Nemá k tomu pití. Ano. Tak bude maso. Dobrý mít maso na strojce. Takže se s vámi učíme a doufám, že se na tento rok líbil, pokud ano, tak dejte like, pokud byste chtěli být hlavně o další díl, takže dejte na subscribe a my se s vámi učíme s randolkama a adios. Masem, čau, čau, čau. Jo, víš to, kámo, musíš to stopnout, ale. Kdo nás znám, má mý masný ruce. No, tak to bude těžký.